To, že jsou v Praze zrovna letní prázdniny, se dá poznat hned celou řadou způsobů. Je horko, chybí děti, MHD má prázdninové jízdní řády a v Praze probíhá zrovna nejvíce tramvajových výlup za celý rok. A že jich je letos opravdu hodně. Dopravní podnik a investoři jich naplánovali celkem 10. My se dnes podíváme tam, kde se s opravami začalo jako první, tedy na Plzeňskou ulici, kudy vede tramvajová trať do Řep. Tady jsme se dočkali dokonce dvou výluk. První etapa začala spolu se začátkem prázdnin hned v sobotu 29. června a skončila v neděli o týden později. Dotkla se na první pohled zanedbatelného úseku přibližně 200 metrů. Konkrétně byl vyloučený úsek mezi tramvajovou křižovatkou Anděl a křižovatkou ulic Plzeňská a Radlická. Vzhledem k tomu, že tuto trať lze objet přes zastávku Na Knížecí, zdálo se, že by neměly nastat žádné komplikace. Ale pojďme si objízdnou trasu představit trochu podrobněji. Tramvaje od centra zastavují na zastávce Anděl v Nádražní ulici, která má tak díky 8 zastavujícím linkám dvě nejvytíženější nástupiště v celé tramvajové síti. Následně pokračují po trase linky 7 přes zastávku Na Knížecí v ulici Za ženskými domovy až ke křižovatce s ulicí Radlická. K ní ovšem přijíždějí tramvaje společné s auty a nemají zde žádnou preferenci, takže se jedná o první místo, kde se dá nabrat zpoždění. Výrazné zpoždění. Po pár minutách se ale skutečně dostaneme na normálně nepoužívanou trať v Radlické ulici, která byla touto výlukou postižena nejvíce. Ve směru na Anděl vedou totiž koleje po obou pruzích silnice, takže se rozhodlo uzavřít Radlickou v tomto směru úplně, což se zrovna nelíbilo řidičům aut. Ve směru z Řep se ale Radlická ulice nezavřela, ba dokonce zůstaly v provozu oba dva pruhy. Obrovské zpoždění se však nabíralo ještě před odbočkou z Plzeňské ulice, a to opět kvůli chybějící preferenci. Stejně jako v opačném směru se opět kvůli autům nabírá zpoždění i tady, na křižovatce s ulicí Za ženskými domovy, odkud tramvaje pokračují přes zastávku Na Knížecí, stejně jako linka 7 až na Anděl. Jak už jste tedy určitě pochopili, linkové vedení se příliš neměnilo. 9, 10, 15, 16, 98 i 99 objížděli vyloučený úsek po změněné trase a vzhledem k nemožnosti a nepotřebnosti obsloužit těch 200 metrů se žádná náhradní autobusová doprava nezaváděla. Mírné změny se dočkaly i autobusy 123, 167 a 191, kterým se zastávka Anděl přesunula do Radlické, přibližně na úroveň jejich pravidelné zastávky o ulici níže. Takže si to shrňme. Vzhledem k tomu, jak snadné bylo Anděl na plzeňské oběd, nabírali tramvaje až do nebe volající zpoždění. A ptáte se na důvod? Inu, preference na křižovatkách. Snad si z toho vezme dopravní podnik ponaučení a už se to nebude opakovat. Teď ale otočme list a pojďme se podívat na druhou etapu, která je přece jen něco zajímavější. Ta na tu první navázala hned v pondělí 8. července a trvala přes 2 týdny až do středy 24. Opravoval se sousední úsek tratě mezi křižovatkou Plzeňské a Radlické ulice až po zastávku Bertramka. Tento úsek se ale oběd nedal, takže jsme mohli vidět výluku se vším všudy. Změny tras dotčených linek, náhradní autobusovou dopravu, výlukovou tramvajovou linku a stejně jako minule i použití tratě v Radlické ulici. Pracuje se však i na jednom méně nápadném úseku, na tramvajové smyčce Kotlářka. Dopravní podnik tak docela dobře využil toho, že se zde neobracejí pravidelné linky 15 a 16, takže je během výluky smyčka prázdná. Tato výluka se opět dotýká všech linek směřujících na Kotlářku a do Řep, tedy 9, 10, 16, 98, 99, ale i 7 směřující na Radlickou. Těchto 7 linek lze rozdělit do 3 kategorií. Linky 9, 10 a 16 jsou z centra vedeny do zastávky Anděl v Nádražní ulici, poté na polookružní konečnou Na Knížecí, Radlickou ulicí zpět na Anděl, tentokrát v ulici Plzeňské, a odtud už po své pravidelné trase pokračují do centra. Další skupinou jsou linky 7 a 15. Ty jedou na Anděl v Plzeňské ulici a potom po Radlické ulici na smyčku Radlická. Míjejí tak zastávku Na Knížecí. Na zpáteční cestě už tomu tak není. To totiž sedmička s 15 odbočují z Radlické do ulice se ženskými domovy, odkud přes zastávku Na Knížecí pokračují na Anděl v Nádražní ulici zpět do centra. Můžeme si tedy všimnout, že sedmička a 15 jedou vždy po opačné koleji než 9, 10 a 16, takže se celkem efektivně, ale i přehledně využívají všechny směry tratí. Poslední skupinou jsou noční 98 a 99. Ty nejdříve staví na Andělu v Nádražní ulici, kde je výstupní, a potom manipulačně pokračují do ulice za ženskými domovy, kde mají v zastávce Na Knížecí nástupní. Následně jedou po Radlické na Anděl v Plzeňské ulici, odkud už pokračují do města. Teď se přesuňme k náhradní autobusové dopravě. To je linka X9 v trase Na Knížecí, Anděl, Bertramka, Bertramka, Anděl Na Knížecí s nepřetržitým provozem, ale svým způsobem i pravidelné linky 123, 167 a 191, kterým v jízdním řádu přibyla zastávka U zvonu. A na zbývajícím úseku mezi Bertramkou a sídlištěm Řepy jezdí také v nepřetržitém provozu linka 39. Zastávky Anděl a Na Knížecí má X9 tam, kde pravidelné linky, ale jinak je tomu u Bertramky, kde běžně autobusy vůbec nestaví. Teď jsou zde zastávky celkem dvě. Ta první se dá označit jako výstupní a nachází se hned za nástupní zastávkou pro tramvaje, takže vlastně cestující ani nemají jak zabloudit. Druhou zastávku, která slouží zejména pro nástup cestujících, najdeme v sousední jednosměrné ulici U Trojce. Tu sice hned od tramvaje nevidíme, ale díky velké ceduli, která nám říká, kudy máme jít, se i tady ztrácí těžko. Tento přestupní bod je tedy vymyšlen naprosto skvěle. Nejenže je informování cestujících na velmi dobré úrovni, ale dokonce zde máme pro jednodušší přestup zřízenou zastávku navíc, abychom nemuseli jít o 50 metrů dál. Celá linka X9 je ale co do rychlosti velmi nevýhodná, a to hlavně kvůli velkému množství kolon na její trase, takže je daleko lepší jít těch 600 metrů pěšky. A teď chvílkové lince 39. Vzhledem k tomu, že je na Bertramce zřízená přejezdová výhybka Californien, jezdí na ní pouze tramvaje typu KT8D5RN2P. Ty si našli své místo ve vozovně Motol, která na oplátku poslala do ústředních dílen většinu svých vozů 15T, jelikož se na dobu výluky odtrhla od zbytku tramvajové sítě. Kromě přejezdové výhybky zaujme na její trase snad jen již zmíněná nástupní zastávka Bertramka, která je umístěna asi necelých 50 metrů za koncem pravidelné zastávky. Takže jak shrnout tuto druhou etapu na Plzeňské? Vzhledem k minimálnímu využití Radlické ulice cestujícími můžeme problémy z první etapy pominout. Jedinou chybou tak zůstává pomalá linka X9, za kterou se ale na dopravní podnik nemůžeme zlobit. Pochválit lze i interval výlukové 39, který je ráno dokonce kratší než u linky 9. Zastávka Bertramka by zase mohla být vzorem pro ostatní výluky. Za mě je tedy toto omezení uděláno nejlépe, jak být mohlo.